Tak, ahoj všem. Já vás vítám u sledování 12. epizody ze série Zde, který okupují Francii na francouzské mapě Teredeku. Jak vidíte, jsem na poli číslo 57, kde jsem úspěšně dokončil zakázku na balíkování. Takže mám naskládané balíky na novém přívěsu od firmy Lizard, který stál nějakých 938 euro jenom. Ten starý od brandyských strojíren jsem prodal, takže trošku jsem měl nějaký ten zisk, no a teďka ho pojedeme prodat do Accord Pale. Tak a vydáme se tam, cesta bude docela dlouhá, no taková střední, ale musím dávat pozor na to, abych ty balíky nikde, ne že bych ty balíky by mi spadly, ale abych já se nepřevrhnul, přece jenom to je 16 balíků, nebo možná více, 5, 10, 12, 14, 6, 8, 10, 11, 14, 16, 18, 19 balíků slámy, tak snad tu zakázku dokončím, že po mně nebude chtít ještě nějaký balík. Sice nevím, že by ještě ho by ho udělal, ale to je jedno. Tak, pojedeme do toho Accord Pale a tam to vyložíme, uvidíme, když nám zakázka bude dokončená, tak si pozbíráme penízky, odjedeme na náš statek, teda budoucí statek, zatím to je maringotka a jeden přístřešek, jak víte. No a přespíme do dalšího dne a uvidíme, co nás za mise bude čekat, protože já jsem si stáhnul z modhubu další mise na rozhazování vápna, tedy na vápnění, a druhý mod je na misi na válcování. Ještě jsem si chtěl stáhnout misi na sbírání slámy, ale to jsem si stáhnul, ale neaktivoval jsem ji, bohužel zapomněl jsem na to, ale nevadí, do příští epizody ji aktivuju a uvidíme. Sice nám slámu teďka žádnou nenabídne, ale budeme ji mít připravenou, když bude čas sklizní. Tak jsme právě u obchodního domu Lidl, nebo diskontu Lidl. Jedeme kolem obchodu a za obchodem se dáme doleva, to už určitě všichni znáte. Pak přes most a opět doleva a jsme tam. Takže máme na účtu 19 367 euro, ještě 4 000 euro a máme kombajn, ale ten si asi zatím kupovat nebudu, dokud nejsou sklizně, takže použijeme to na něco jiného. Sice nevím na co ještě, ale uvidíme. Jinak určitě bude z 90% bude zakázka na pletí. Takže uvidíme, jestli to bude na našem poli nebo na sousedovic poli. A nebo nám může dát někdo zakázku na pletí. Plečku máme sice 3 metrovou, ale to nám bohatě stačí na ty naše traktory bohatě. Tak jsme na místě, já odkurtuju. A Jean Cuvier vám poskytne 14% slevu na budoucí nákup polí. No, to je paráda, plus 91 euro za prodané balíky slámy, ale... Aha, já jsem nepopojil. Takže ještě 2000. No, takže jdeme a podíváme se. Balíkování dokončeno. Všechno hotovo. Takže pozbíráme. No a máme 29 304 euro. No, tak teď se vydáme zpátky na naší základnu, jak tomu říkám. Jak vidíte, tady můžete kupovat si potřebné věci od siláže přes mrvu, přes digestát a tak dále.
což je dobrá věc, když nemáte do začátku nic. No a než tady dojedeme, tak bych vás mohl pozvat na páteční livestream, který budu zapínat mezi 20. a 21. hodinou, někde mezi tím, tomto rozmezí. Neboť, jak víte, mám malého syna, takže musím se řídit jím, jestli půjde spinkat nebo nepůjde. No a livestream bude z mojí nové série, kterou jste viděli už z mapy Le Petit Quest, neboli Malý západ. No a tam budeme něco dělat, musíme tam dokončit hnojení na našem poli a tak dále a tak dále. Nebudu vám to prozrazovat, ale dočkáte se. Tak teďka nevím, jestli jsem měl dobře, ale jo, teďka odbočíme doleva opět. A tady máme myší dírku, aby jsme mohli projet. Tak máme 6:45 herního času, takže přijdeme nahoru, půjdeme do malinkotky se prospat, staneme a uvidíme, co nám, jaké nám se to nabídne. Ale jak říkám, podle mě z 90% to budou mise na balíkování opět a myslím si, že tam budou mise i na pletí. Což bych docela rád, protože máme plečku, takže můžeme vyzkoušet, jestli vůbec funguje nebo nefunguje. Takže jo, a zapomněl jsem říct, že video bude trvat jako vždy kolem půl hodiny. Takže to nějak musíme stihnout v tomto čase. Takže my se vypneme. Skočíme do té naší maringotky. Nějak se nám tam nechce. Tak, jsme tady. Malá místnost. No a jdeme spínkat, no dáme se do 8 hodin do rána, vyspínkáme se, no a uvidíme, kolik nám peněz seberou za údržbu majetku a tak dále. Takže na pronájem vozidel a náklady a údržba 40 kolem 200 €, což si myslím, že jde na tu bídu. Takže podíváme se na ty mise, takže dáme nové zakázky, žádné nové zakázky nejsou. No, tak se podíváme teda na naší pole. A na poli číslo 48 plevel. No, tak se tam hned vydáme, aspoň zkulturníme naše pole. Tak já myslím, že to mám připravený tady, že jsem si to myslel, že to bude, že tam bude nějaká mise, jsem si správně myslel, no ale když není, tak uděláme aspoň tu. Uděláme aspoň to naše pole. Tak tam jsem se nějak zaseknul. Nevadí, ale jedeme. Jak vidíte, česko-francouzské vlajky, jak má být. Spolupráce s Francouzi. Tak uvidíme, jak ta spolupráce bude dlouho trvat. Jestli mě třeba náhodou nevyhostí. Tak, než dojedeme na to pole, tak co si povykládáme. Co mám v plánu ještě tedy, no v plánu jako první bych chtěl nakoupit nějaké to pole ještě, aby jsme toho měli více a možná pokácet nějaké ty stromy tady podél toho pole, aspoň 2-3 prodat je, aby jsme měli nějaké finance ještě, jinak čekat na to, na sklizni se mi moc nechce. Budeme hnojit naše pole,
uvidíme ty zakázky, jaké budou. Taková je moje představa prostě, aby jsme z toho udělali nějaký ten prosperující první rok, no. Aby jsme něco opravdu vydělali, nemá cenu to nějak lámat přes koleno, že bychom něco dělali rychle, honem, honem, jenom takhle bez nějakého rozmyšlení. Takže nějaký plán v hlavě mám, tak uvidíme, jestli nám vyjde, nebo jestli mě vyjde. Tak já si rozložím tu plečku, trošku se přiblížím, abyste to viděli. No, tak ji spustíme a uvidíme, jestli nám to bude plít. A vypadá to, že ale... Akorát jsem si mohl otevřít ten silnější traktor, ale nevadí. Tak ono, na tady tom, to nebylo originál pole, byla to louka, jak víte, já jsem to zoral a udělal z toho pole, aby se měli tři, aspoň na to sklizen. Já jsem můžu hned mrknout na to PDF, jestli nám to opravdu bere ten plevel. A jo, bere, paráda. Takže to nějak dokončíme. Pokud nestihneme v daném čase, tak nic se neděje, já to dokončím za kameru. Příště si můžeme dát zase něco jiného, ale doufám, že ne už balíkování, už tak balíkování udělám za kamerou, protože fakt toho balíkování je strašně spousty a nikomu se na to pořád dívat chce, protože to je pořád jedno a to samé. Dělal jsem siláž, teďka jsem dělal seno, tam nic jiného prostě nejde dělat, no takže necháme to takhle, když tak bude. Já ji přijmu, udělám za kamerou a aspoň nazbíráme nějaké ty penízky. Já se když tak můžu pojet ještě takhle v rychlosti do obchodu, jak tam mám ty kombajny, kolik mám, chci tady ten, tu nivu 23 tisíc, nebo potom 24 tisíc, nebo 19 tisíc tady toho bizona. No uvidím, jak to bude vlastně. Si postupně, no já zatím všechno mám, možná, že by jsem si mohl koupit ještě nějaký ten větší rozmetadlo, ale jak vidíte, mám tady jenom na 653 tisíce, nebo 8 tisíc, rozpětí 4 metry, to je málo, tady to má aspoň 10 metrů, sice má 330 litrů, možná tu staru Tornado 600, 650 litrů kapacita, 18 metrů rozhoz. No, uvidíme. Necháme to takhle, no, necháme to osudu. Takže dáme se dál do toho pletí. Tak jinak děkuju za podporu, děkuju za lajky, děkuju za zhlédnutí. Nečekám, že zhlédnutí bude nějaké stonásobné. Mně stačí to pár zhlédnutí, co tam vždycky mám. Těch 40-50 zhlédnutí, mně to stačí, já nejsem náročný člověk, ale děkuju za to. Kdyby bylo více, tak klobouk dolů před váma, že se na to dokážete dívat. Tak máme štěstí, že tento plevel je malý ještě, protože kdyby byl už pokročilý, tak už nejde s touto plečkou plít. To bychom si z obchodu museli půjčit, oni tomu říkají plečka, ale motika, která je na ten už odrostlejší plevel. Takže jsem rád za to, no. Jak vidíte, nejsem dokonalý, něco mám vynechané v tom sázení. Tak to může být. Vlastně nikdo není dokonalý. Žádný farmář, jestli si něco najde. Takže asi takhle, no. No prostě je to takhle a tak to bude. Tak pojedeme už třetí úvrať asi. Nejspíš, jo. Před námi dlouhá cesta s tou 3-metrovou plečkou, tak jako s tím 2,8 metrů s tou sečkou. Jinak stáhl jsem si do budoucna rusko-polský, myslím, že to je stroj Polanin,
tady má záběr 4 nebo 6 metrů, teď nevím, jsem si jistý. Tak to do budoucna jdeme, protože tam chce to traktor o výkonu 80 koní a já mám sice mám, nemám, mám 76, pardon. Ta 7745 ta má 81 koní, ale to bohužel zatím nemám, ještě na to dost času, ještě nejsme v té fázi, když to můžeme dovolit. No, takhle, dovolit to můžeme, stojí 10 000, je to traktor od Smetyho, od autora Smetyho, jak víte, letníny a tak dále. Ale nechci ještě brzo opravdu. Počkám rok, dva a obměním celý vozový park a naši nejstarší mašinu, což je K25, vystavím před bránu. Stáhnu si nějaké dekorace kamenů a tam ji postavím jako raritu. Dobře, taková ukázka českého zemědělství, českého řemesla a české dokonalé práce. Tady jsem nechal plevel, jak vidím kousek. No a zatím to ta 55-45 zvládá docela dobře. Takže jsem za to rád. Zvuk má taky úžasný, to, což o to taky je pěkný. Můžu za to opravdu rád, když mi to nějak vyjde a dva roky budu, nebo dvě sezóny budu s těmi stroji jezdit. Pak obměním, jak říkám, obměním vozový park kompletně i s příslušenstvím. Samozřejmě, pokud na to budou finance, že jo, ale což by měly být. Já počítám, tento rok to bude na pokraji bankrotu, no nebude to hodně, jo, malé pole, málo polí, hlavně rozlohově jsou malý, takže nečekám z toho nějak moc velkou úrodu, ale mě bude stát ten pozemek, který je vedle nás. Protože tam chci, jak víte, už jsem to říkal, dát zvířeslo od kravíček po ostatní ovce, kozy a tak dále. To nějak takhle uděláme, tak je můj. Taková je má vize. No. Vidím, že zase pokročilo něco dál. Já se budu muset naučit ten timelapse, jak se dělá. Abyste to trošku viděli více, že celé pletí, abyste viděli, nevím, nevyznám se v tom, neumím to, nenahrávám přes žádný program, nahrávám přes grafickou kartu, dále video nějak neopravu, nestříhám ho, prostě jedu tak naživo, prostě jak to bude, tak to bude. O tom jsou ty videa a ty momenty, že se člověk překecne. Trošku mu ujedou nervy, ponadává si a tak dále a tak dále. Pro mě to je takové autentičtější. Když se něco potentuje, tak až to stojí za to. A což víte, že mě v každé epizodě, v každé sérii jsem opravdu vždycky něco stalo, buď jsem narazil, převrátil jsem se, špatně jsem odvezl produkty, zasekl jsem se oplot a tak dále a tak dále. Však to znáte, kdo mě sleduje, tak ví, jaký jsem prostě. Jinak měl jsem otázku, nebo měl jsem zprávu od mistra Donovena, který mi říkal, že jsem jeden balík tak utáhl. Nevím, jestli jsem mu na to odpověděl, protože opravdu já toho času moc teďka nemám. Takže mu takhle odpovím, ano, našel jsem ho, byl schovaný za stromem. A je už prodaný ostatních 6 balíků, které jsem svezl
z tady téhle bývalé louky, tak ji nechávám kvasit a prodám jako siláž. Jenom tak, aby řeč nestála. Tak, chvíličku skoro, ne skoro. No, já jsem si zapomněl zvednout plečku. Jsem hrozný tady v tom. Tak podíváme se, jak na tom jsme. No, paráda. Skoro půl je hotovo. Půl ještě přede mnou. To vypadá, že na takových 20 minut. Ale nebojte, trápit vás nebudu. Udělám to, co se dá. Jak jsem slíbil, půl hodiny, max 40 minut a končím vysílání videa. No tak. Teď se určitě si řeknete, že bych měl mít na tuto činnost tohle stenky s úzkými pneumatikami. Abych neničil úrodu. Vím o tom, ale bohužel tady ten nejsem si jistý. Schválně můžeme se podívat, jestli tady ten traktor 5545 ho máme. To jsem asi přejel. To není on. Tak kde ho máme? Není to náhodou 5545? No. Tak to bude asi v malých traktorech. Já právě nejsem si jistý. 69. Koní. Jo, je to on, tady dělá ten krasavec. Nejdou měnit, jenom váha na kola. Takže jsem nekecal, aspoň víte, že nekecám tady tohleto. Tak. Já se musím dívat trošku z vrchu, protože jsem slepej. A nevím, jestli všechno trhám. Jinak ta plečka by měla být, je napsaná, že tu je značka Lizard, ale jak víme, Giant Software rád si mění názvy značek. A já si myslím, že tady ta plečka je od firmy Forschnift. Ale to bych asi nevím, to bych kecal. Já prostě nechápu, proč mají ten pocit nebo tu nutnost prostě zkazit značku prostě. Lizard je Lizard. To asi podle mě bude tady tohoto, zkusíme to. A bylo to. Lizard je Lizard, Lizard není špatně. No, Lizard dělá, myslím, že budovy. Budovy staví, dělá i ty skládačky. Ty modulované. Tři střečky, ale nejsem si jistý, že by dělal techniku. Nevím, možná se pletu. Možná kecám, nevím. Takže když někdo budete vědět, tak mi můžete říct, jestli jsem měl pravdu já, nebo jsem kecal. Co se týče toho Lizardu. No. Jsem zvědavý, co na příště vymyslím, že toho opravdu není moc, ale možná, že
máme jedno pohnojené tady do pole, tak bychom ho možná mohli vzít po druhý, pokud nám to umožní. Já nevím, v jakém to je stádiu, myslím v prvním. Uvidíme, jestli to uděláme rozhozem pevným hnojivem, anebo zase jim rozprašovačem, rozpostříkovačem. No a podíváme se na mise zase nějaký, no, jestli tam budou. Jak říkám, ale balíkování nečekejte. Toho bylo opravdu dost. Zvedneme. No a blíží se čas ukončit video. Takže já vám moc krát děkuji za zhlédnutí, děkuji za lajky, za komentáře, za odběry. Budu se těšit příště u 13. epizody. No a mějte se fajn a zatím ahoj.